Právník roku 2019 v kategorii občanské právo, dlouholetý šéf právního odboru České spořitelny. A taky vysokoškolský pedagog na právnické fakultě Univerzity Karlovy i fakultě právnické Západočeské univerzity v Plzni. A v neposlední řadě autor nebo spoluautor řady právních komentářů, monografií, učebnic i odborných článků. Vítám ve studiu docenta doktora Petra Lišku. Dobrý den. Dobrý den. Pane docente, ve které z těch mnoha rolí zmíněných v úvodu se cítíte nejlíp? Asi slovena nevudy. Vším, čím jsem byl, tím byl jsem rád. Takže musím říct, že každá z těch rolí, ať už je to podnikový právník, nebo ať je to role pedagoga, rozhodce, autora odborných publikací, je pro mě rolí významnou a mám ji rád. A navíc, když na vás je vyprodáno v té roli a občas zazní i potlesk, tak je to příjemné. Takže žádnou bych neupřednostnil a byl bych spokojen se všemi. Vystudoval jste právnickou fakultu. Byla to pro vás první a jasná volba? Ke studiu právnické fakulty jsem měl dva základní důvody. Jeden důvod byl můj otec, který byl právníkem, byť tedy v těch 50. letech pohnutých musel do výroby, tak mě o právu mnohokrát vyprávěl, dokázal ještě i v té výrobě citovat latinské klasiky a vzpomínat třeba na společná studia s Bohumilem Hrabalem, kdy spolu se stýkali. A to bylo pro mě jakousi inspirací pro to, abych v pozdější době do toho studia práv se pustil. Druhým důvodem bylo to, že mi zásadně nešla matematika. Takže bylo rozhodnuto. To neslyším poprvé tady, tento argument. A co považujete v právu za nejdůležitější? Tak jako student optimista, který se vrhal do studií práv a měl nějaké ideály, tak jsem si myslel, že to nejdůležitější je spravedlnost. Později při studiu práv a při té praxi jsem pochopil, že ta spravedlnost je pojem relativní, že každý má na to trošku jiný náhled, protože ten, kdo vyhraje ve sporu, tak si myslí, že to bylo naprosto spravedlivé, ten, kdo prohraje, tak si myslí, že ten spor nebyl spravedlivý, protože samozřejmě nevyhrál. Takže jsem dospěl k názoru, že asi v tom právu je nejdůležitější určitá jistota. Jistota, že když se budou chovat určitým způsobem, tak to bude legální a bude to považováno za správné. A ta jistota bohužel se nám občas toho práva vytrácí, protože politici jednou přijmou zákon a za několik let ho změní, přijmou určitý systém třeba a ten zase zruší a tak dále, takže ta jistota je v tom právu někdy dost ohrožena. Ale pořád si myslím, že to je vlastně ta nejdůležitější kategorie. Přes 20 let působíte jako pedagog na právnických fakultách. Zaznamenal jste rozdíl mezi studenty práv kdysi a v současné době? Změnilo se něco? Tak určitě se změnily podmínky pro to studium. Zvýšily se, rozšířily se akademické svobody, zvýšila se určitá demokratičnost přístupu ke studiu, ke studentům, rozšířily se jim možnosti vycestovat do zahraničí, poznávat studium v jiných zemích na různých univerzitách. Nepochybně se zvýšila i možnost získávat informace a rozšířil se okruh těch informací. Na druhé straně si musíme zcela otevřeně říct, že současná generace trošku víc žije v blahobytu, než žili ta třeba před 20 lety a někdy někteří z nich nemají tu pracovitost. Takže když třeba procházím třídu v průběhu semináře, tak oni samozřejmě všichni jsou vybaveni notebooky, laptopy, mohou se okamžitě připojit na internet, studovat ty judikáty, o kterých mluvíme, které přicházejí v úvahu, ale místo toho vidím, že jsou třeba na Facebooku nebo na jiných sociálních sítích nebo studují novinky ze světa, pop music. Jo. Takže ne úplně ta pracovitost tam je. Takže je potřeba si uvědomit, že ty možnosti ještě neznamenají, že budou 100% naplňovány. Teď jsme mluvili tedy o studentech a co pedagogové?
Tak samozřejmě i pro pedagogy se otevřela celá řada možností na druhé straně. Ten vývoj vede k vyšší náročnosti, takže musím říct, že za těch 20 let jsem zaznamenal podstatně víc povinností, než které byly třeba před těmi 20 lety. A stále mám pocit, že se rozšiřují čím dál tím více. A na druhé straně musím říct, že, a teď myslím si, mluvím hlavně za kolegy, že zase tak úplně se ty materiální podmínky pro ty učitele na těch vysokých školách nezlepšily. V rozhovoru pro Info.cz jste prozradil, že sbíráte knihy o Edvardu Benešovi. Proč vás zaujala právě tato sice výrazná, ovšem ne vždy jednoznačně vnímaná osobnost Československa? Tak Edvard Beneš byl vlastně druhým demokraticky zvoleným prezidentem České republiky a musím říct, že mě zaujal z několika úhlů pohledu. Za prvé, to byla jeho úžasná pracovitost, kterou jsem vždycky oceňoval. Už Masaryk řekl, že bez Beneše bychom vlastně republiku nikdy neměli. Bylo vidět, že prostě se účastnil všech možných jednáních a zajišťoval tam tu drobnou agendu, na kterou samozřejmě profesor Masaryk čas neměl, protože on byl víceméně tou politickou osobností. Další, co na něm bylo úžasně zajímavého, bylo, že byl nesmírně loajální, ať si to jako málo kdo uvědomuje, tak on tu Českou republiku nebo Československo velmi obhajoval na všech těch fórech a snažil se pro něj udělat maximum. A když si to vezmeme nejen z toho politického nebo historického hlediska, tak on byl loajální i v rodině, že on se oženil a bezmála těch 40 let s tou manželkou vydržel žít, což na dnešní poměry je docela úžasný kousek, takže i v tomhle směru jako si myslím, že to bylo z jeho strany také úžasná vlastnost. No a hlavně používal, na rozdíl třeba od profesora Masaryka, prožíval období mnohem napínavější a dramatičtější. Vemte si, zrod České republiky byl samozřejmě provázen ohromnou podporou a jednotícím úsilím celého národa. Zatímco, když přišel Mnichov, tak už byly názory rozpolcené, jak reagovat, bránit se, bojovat. Když přišla následně druhá světová válka, tak v té druhé světové válce, byť tedy byl ve složité situaci abdikujícího prezidenta, tak dokázal v tom směru najít správnou cestu, jak tedy tu Československo postavit na správnou stranu toho válečného konfliktu. No a nepochybně i ten rok 48 byl velmi napínavý a velmi konfliktní, kdy on se musel rozhodovat. Takže na jeden lidský život a jednu prezidentskou éru neuvěřitelně napínavý a dramatický život. A kolik máte knížek? Máte to spočítané? Řádově jsou to stovky. Jako přesně spočítané to nemám, ale už když hledám po těch antikvariátech online, tak už jich moc nenajdu. Tak je to skutečně jako už většinou vyčerpáno. Pane docente, vy jste také rozhodcem rozhodčího soudu při Hospodářské komoře a Agrární komoře České republiky. Proč by se měly firmy soudit v rozhodčím řízení a ne před obecnými soudy? Je to bezpečné? Není vyšší riziko ovlivnění rozhodce jako soukromé osoby než riziko ovlivnění soudce? Tak pokud je o rozhodčí řízení, tak ona je to institut, který je, málo kdo to ví, velmi má dlouhou historii a je používán v celém světě. Takže když si vezmeme tu historii, tak už ve 13. století máme prameny, které mluvily o jakémsi rozhodčím řízení. Jiří Spoděbrat ve svém mírovém plánu uvažoval s rozhodčím soudem, který by rozhodoval některé spory. No a vezmeme-li si Spojené státy americké, prezident nejvyššího soudu Warren Park v podstatě konstatoval, že právnická profese od toho, aby odklizovala spory s co nejmenšími náklady, co v nejrychlejší době a samozřejmě tak, aby to nebylo spojeno se stresy. A samozřejmě se soudilo, že
rozhodčí řízení je vlastně ten způsob, který vám zajistí rychlejší rozhodování s nižšími náklady a samozřejmě i s menší formálním přístupem jako toho soudu. Spousta lidí přijde k soudu a když už jenom vidí to prostředí, tak je z toho mírně řečeno vystresovaná. Takže v tomhle směru to rozhodčí řízení má svou tradici, má svůj smysl a tak jako je známé, že každý institut se dá zneužít, tak se dá zneužít i rozhodčí řízení. V současné době si myslím, že trošku neoprávněně panuje v myslích veřejnosti představa, že každé rozhodčí řízení je nějak falešné, že jsou tam prováděny určité tlaky a že je nebezpečné ho používat. On k tomu do jisté míry přispěl i stát svým rozhodnutím, že ty spotřebitelské spory by se před tím rozhodčím řízením rozhodovat neměly. Takže tím do jisté míry nasadil i brouka do hlavy lidem, že říkají, no tak když to není pro spotřebitele dobrý institut, tak tím pádem to nemůže být bezpečné ani pro nějaké korporace a ostatní účastníky. Ale pořád si myslím, že je to institut, který je dobrý, který má své pozitivní stránky a pokud je používán rozumně, tak může přispět. Když se banky nedomohou svých pohledávek, pocítí to ostatní klienti. Tak to jste varoval na serveru Lidovky.cz před 4 lety. Naplnilo se vaše varování? Jak je to aktuálně s dobytností pohledávek v bankovním sektoru? Máme se něčeho obávat, pokud přijde ekonomická krize? Tak ono, samozřejmě ten titulek nebo ta myšlenka, která tam v Lidovkách byla uvedena, byla tak trošku zvýrazněná. Tam ta myšlenka je mnohem širší, když půjčíte kamarádce 2000, protože jí nevystačí peníze do výplaty a ona vám je po té výplatě nevrátí, tak si příště rozmyslíte, jestli ty peníze půjčíte. To je první váš krok, že? Jestli vůbec nějaké kamarádce nebo nějakému kamarádovi budete půjčovat peníze. No a nepochybně budete muset sáhnout buď do svých úspor, nebo omezit svůj životní úroveň, protože ty 2000 vám budou chybět. Pokud vezmeme v úvahu úvěrovou instituci, kterou banka je, tak zcela nepochybně ta instituce si tím půjčováním peněz vydělává. Takže ona musí myslet v trošku širších souvislostech, to znamená, musí si vytvářet ty rezervy i na ten případ, pro ten případ, že se nebudou ty peníze vracet. Takže v tomto smyslu bylo to mé varování myšleno tak, že pokud někdo ty peníze jaksi nevrací, tak ty ostatní de facto budou muset tu cenu těch rezerv na něj de facto zaplatit. Děkuji za rozhovor. Tolik právník roku 2019 v kategorii občanské právo, docent doktor Petr Liška. Děkuji vám za rozhovor ještě jednou. Já děkuji za pozvání. Přeji pěkný den.